Čau lidi, dneska je pondělí a je nějakých 17 hodin a byl jsem dneska vyzvednout nový SSDčko do počítače, na což se fakt těším. Příští pondělí ho tam vlastně budu montovat do počítače, objednal jsem si 500 giga M2 SSDčko vlastně do slotu, ne přes kabel. A těším se fakt, jak ho tam dám. Původně jsem plánoval udělat video a možná ještě udělám, ještě uvidím prostě co vymyslím a jak to bude vypadat. A budu vlastně i čistit kompletně celý počítač a chtěl bych to natočit. Držte mi prostě palce, abych měl na to náladu, aby mi to vyšlo a abych to natočil. Lidi, tenhle song je fakt skvělej. Kdybyste někdo na Netflixu neviděli seriál Cobra Kai, tak si ho zkuste fakt lidi, zkuste se na něj prostě podívat. To je fakt dobrý seriál. A v jednom tom dílu tam tahle písnička hrála. Tak já jsem si na to prostě našel mapu a teďka to jdem zkusit. Je to fakt boží song. On je, myslím, že je upravený, že jakoby to není originál, ten originální song je starý. Ale tohle je trošku upravený přímo pro ten seriál, ale je to fakt dobrý. Teď jdem to zkusit, snad to bude dobrý. A snad to nebudu failit. Sakra, někdo mi zrovna teď píše na Facebooku. To nechceš, já ho budu muset vypínat na Facebook. Sakra, to je škoda. To byla škoda, ten konec. To byla škoda. 254, no jasně. A to je stejně starý song, já jsem ho zaznašel vzadu. Ale fakt dobrá písnička a lidi,
Lidi, podívejte se na ten seriál na Netflixu. Minimálně, když si dáte jeden, dva díly, tak prostě hned poznáte, jestli se vám to bude líbit nebo ne.